Dejte tady na tohle 100 video takových pět, prostě, teď se uklidněte, uklidněte se, dejte si 5 sekund takovou přestávku a klikni na ten like, kámo, běž tam kliknout na ten like, vyhypujem tady třeba takových, já nevím, 4000, no to nedáte. Mami, jdu točit! Tak jo, zdravím vás opět do vašeho videa. Dneska tady máme nové video po týdnu. Jsem tady zpátky. Máme tady prostě nové video po týdnu. Každopádně běžte na můj Instagram, máte ho hnedka dole, takže musím si zpropagovat Instagram, abyste tam prostě dali nějaký ty followery a volajkovali nějaký ty fotečky. Díky moc. Dneska tady máme nové video, dnes se podíváme na poznávání loga. Protože to vás minule bavilo, poznávali jsme loga automobilů a dneska budeme poznávat, který jsou správné loga. Třeba tam bude logo mého. To bych zase řekl neslušně. Bude tam třeba logo Coca-Coly a další Coca-Coly a jestli uhádnem, který je vlastně správně. Pokud se vám tohle video bude líbit, dejte tady na tohle video takovej pět, prostě. Teď se uklidněte, uklidněte se. Dejte si 5 sekund takovou přestávku a klikni na ten like, kámo. Běž tam kliknout na ten like, vyhypujem tady třeba takovejch, já nevím, 4000, no to nedáte. Dáte to 4000 lajků a jdeme na tohle video. Jdeme na to. Hele, ta hudba v tom. Tak se připravte. A začínáme. Google. Ale já nechci, aby to dalo Google. No, počkejte, nechte mě chvilku na rozmyšlení. Máme jakože na to čas. A jo, my na to máme čas vlastně. No nic, nebudeme to protahovat tady vlastně. Tohle video chce mít 10 minut. Ne. Nalevo. Nalevo. Je správně Google. Neviděl jsem nikdy O zelený. Yes. Správně, levý. Kdyby tamhle napravo je správně. Kdyby tamhle na levou vypadal takhle levý, tak bylo by to docela jak nějaká nádoba. Jak nějaká vana, ty vole. Napravo. Napravo jsem říkal. No jasný, tak ještě to tam ukáž, jak to vypadá. Já tady dneska udělám normálně reklamu tady všemu. Hele, to vypadá jakože, počkej, kde mám telefon, já se musím podívat, nemám telefon, napravo je správně, jako to je samozřejmě správně. Mám ještě jednu sekundu, takže nevím, ale nevím, jestli nalevo bejvá. Já se napiju, musím se napít, protože nejsem moc bílej, ne dobrý. Nalevo, ten Instagram by vypadal docela jak nějaký smiley, který mrká a otvírá pusu. Napravo je správně. Jak to vždycky ťukne. Hezky a je to správně. Hej, nevrzej židlo. Hej, tak to je tě, to nevím. Cože, to nevím. Hej, a najednou. Hej, nevím, napravo. Ne. Nalevo. Typu nalevo. Ne, to je těžký na. Jo, nalevo. Jestli uhádneme všechno správně, protože jsem to poznal podle, no tady nic nemám, Coca-Cola. Ježiši, tak to nevím, jestli tam má hvězdu nebo tamhle, to je těžký, nalevo, ne, počkej, já se podívám, ale co to je, počkej, já se podívám, ne, nebudu tady švidlovat, nalevo typu nalevo. Jdi se zabít. Já to nepoznal, protože to nepiju tady tohle z toho kafe, nebo co to. Hej, omlouvám se, mám jednu chybu, jako jestli si teď říkáte, že jsem retardovaný, tak... Jsem prostě nepoznal. Je to těžký, tohle nepiju, tak jak to můžu vědět. Kdyby tam bylo aspoň, já nevím, něco jiného k pití, tak bych to poznal, jo, tu značku. Jdeme dál. Já se tady rozčilovat nebudu, no, takhle to vypadá. Já nevím, já to prostě nepiju. Co to je za starý tohleto? Domino's pizza. Slyším poprvní, to je někde. Typu nalevo, dáme nalevo. Prostě levá bude dobře. Jo! Ale já jsem to věděl, ne, jen jsem si to typl. Jak to vždycky ukážou, co to je, to je nějaká americká restaurace. Ježišmarja, tak teďka, ježiš, teď to nevím, teď zase budu úplně vlevo. A co, počkej, co tam je za rozdíl? Co tam je za rozdíl? Jo, jestli má 4 ty proužky nebo 3, no to a jo. Tak teď jestli mám dát napravo nebo nalevo. Já dám napravo, on má 4 bez, tak počkej. Cože? Já bych to dal špatně, nalevo, je správně, má 3 proužky jak Adidas.
Jo, 3 proužky mám. Já podvádím, jo, ale tak. No, mám 3, ale jak tohle se má člověk všimnout, jako. To je ten. To nevím. To nevím. Co mám typnout? Levá! Nevyznám se v nějaký důze NBC. Znám to, viděl jsem to, ale nevyznám se v tom. Hej! Brouka do hlavy jste mě nasadili. Sakra! Hej, levá, zase levá, dáme na levo. Jestli to nebude správně, tak budu levo. Hej. Ach jo, youtuber, který nezná loga. Jo, 3 chyby. Protože já jsem si to video nepustil, než jsem to šel začít točit. Napravo! Napravo! Já prostě to nedělám schválně. Já prostě to nevím. Nepište do komentářů, že jsem reta, nebo to tam napište prostě. Vy to víte bez tak já. Hej, omlouvám se. Mobil. Ale ještě nějaký benzín z toho. Tak to kdybych řekl napravo. Já vím. Nalevo. To vím, to je správně. Neposlouchám je. Omlouvám se těm, jsou dobří, ale neposlouchám je. Pardon. Musím se napít. No tak to ne. Co tam je za rozdíl? Co ta... Jo, velký A. Počkejte. Wikipedia. Já si to najdu. Ne, já nebudu švindlovat, já si tady píšu, je něco jiné. Hej, já typu nalevo. Jo. Já nevím, tam je to A ten rozdíl. Já nevím, že to má velký A. Já na Wikipedii tak nechodím, já jsem chytrej i přesto, že bych chodil na nějakou Wikipedii, kolik jste vypočítali. Víš, co jsem vypočítal? Nic. Nic jsem nevypočítal, jen jsem tady švindloval, já jsem čtyři... Teda napočítal, já jsem tady 4 věci, to je jedno, 4 loga jsem prostě nebo 5 nepoznal. Já vím, že si myslíte teď to a to, ale tak to zkusíme zase příště, nebo tohle to video nevydám, jo? Tohle to video nevydám. Je to, příště budeme se trošku více snažit. Díky moc za sledování tohle z toho videa, byl tu s váma Danny. Každopádně, můžete dát tady like, můžete komentovat, jaký jsem retard, protože fakt neumím loga. Takový ty... základní, no. Vím, že to jsou taky ty základní loga. Já se vám omlouvám, jako ho. No, se mám sobě omlouvat. Každopádně, mějte se všichni rádi, užívejte si života a byl tu s váma Danny. U nějakého dalšího videa a zase. Mějte se krásně a naschle, dáno, mějte se, čus! Superhero.